Zahradnická kuchařka. Dobré rady nejen do zahrady. Hezký den, milí posluchači Zahradnické kuchařky. Jsem Petra a dnes tady mám opět Jirku Savince a budeme se bavit o jarní ochraně peckovin. Ahoj, Jirko. Ahoj, zahradní šílenci. Je tady čas květu celé řady peckovin a s tím souvisí také patřičná ochrana. Hovoří se často o moniliové spále, zejména u meruněk. Jak se moniliový úžek typicky projevuje? Říkáš v podstatě správně úžeh, ono se taky říká spála a trošku máme tendenci to v dnešní době zaměňovat za bakteriální spálu růžovitých, což je poměrně obávaná choroba, ale zpátky k tomu úžehu. Prvním projevem, který nás praští do očí, když prostě vyrazíme do zahrady, tak je jakoby mrazem spálené výhony, většinou jsou to konce mladých výhonů na meruňkách nebo třeba na višních. U těch višních to bývá často ještě horší projev než na meruňkách, ale je to takový popálený vzhled. Nemá ho však na svědomí noční mráz, ale houba, která se jmenuje Monilínia laxa a ta v předchozích dnech, často i hodinách, v podstatě ty stromy napadla, nakazila. Takže úžeh, moniliový úžeh. Kdy začít s účinnou ochranou proti spále? Tak já bych řekl, že účinná ochrana je už ta, která začíná prevencí. Takže klidně už v zimním období je dobře si projít zahradu a nejenom z peckovin, nejenom z korun našich peckovin, slivoně, meruňky, ale třeba i třešně, což je problém, odstranit, já tomu říkám, mumie, všechny loňské, na podzim schnilé a mumifikované plody, které vlastně na tom dřevu zůstaly, tak je nějakým způsobem sklepat dolů. To je možná první taková, takové ochranné preventivní opatření, protože právě tyhle mumie v okamžiku, kdy je tam ponecháme nahoře, vystavené teď tomu, před jarnímu a jarnímu počasí, kdy na ně. Chvilku zaprší, oni se ovlhčí, pak na ně zasvítí sluníčko. To je úžasný, aby na nich vyrazili konidiofory a miliardy drobných konidií, které se větrem začnou rozšiřovat po celé zahradě. A proto, když mluvíme teď o větru, tak, tak je tu opět větrno. A fučí a fučí, a fučí takže slyšíte opět melouzínu, kterou jste mohli slyšet i některých předchozích podcastech. Ale vrátíme se zpátky k moniliové spále. Takže ještě než vám meruňky vykvetou, tak opravdu vyražte do zahrady a snažte se vaše stromy zbavit všech mumifikovaných starých plodů. To platí i o jádrovinách. Pozor, ona totiž ta monilie, tam se pořád tak jako není jasná ta hranice, kdy je to monilioza za peckovin, kdy je to monilio za jádrovin, protože jenom ten samotný moniliový úžeh může mít tolik podob. Že, že z toho až člověku jde rozum kolem. A pak do toho vstupuje ještě jeden problém trošičku, když to neudělá váš soused a vy tu vaši zahradu vyčistíte, tak je vaše snaha stejně marná, protože ty konýdy je ten vítr přinese od souseda a jste v tom zase až po uši. Takže to je bod číslo jedna mumie. Samozřejmě, už teď. V tom předjaří nebo i v zimě si všímat, jestli nemám v korunách těch meruněk, ale nebo i slivoní větve, větvičky, které jsou takové netypicky zdůřelé. Ono to, ono nás to skoro ani nenapadne. Ono to chce pečlivý pohled, opravdu si ten strom prohlídnout, jako doktor. A v okamžiku, kdy zjistím, že tam tohle zduření je, nebo je tam třeba i nějaká prasklina, tak bych tu větev obětoval. Co možná nejdřív zase, ale samozřejmě, protože je to meruňka a jak už jsem Jednou říkal, já meruňky řežu až velice pozdě, tak když už do toho stromu říznu, střihnu, tak tu ráno hnedka zatřu tím latexem nebo nějakým balzámem. Takže to jsou ty preventivní opatření, ono jich je daleko víc, my bychom ty sklepané mumie správně neměli nechat na zemi, bychom je měli pozbírat a uložit do nějakého kontejneru nebo do hluboko do kompostu je zakopat, ale když mám tu zahradu velikou, tak jsem aspoň rád za to, že ty mumie leží v té trávě na zemi, kde ten vítr sice může ty konidie v podstatě na zdvihnout do vzduchu, ale to riziko už není tak veliké. No a pak je to samozřejmě ten přímý zásah. V okamžiku, kdy mě ty meruníky začnou rozkvétat, tak musí nastoupit chemický postřik. A já prostě tvrdím, že vypěstovat dnes meruňku bez chemie je nemožné. Takže na bio meruníky, možná trošku zapomeňme, protože chceme-li to ovoce pěstovat, tak hold v tom čase jarního kvetení, musíme k tomu postřiku přistoupit. Takže těch opatření je zjevně víc, ale nejdůležitější v tom případě je jarní postřih, předpokládám. Ano, přesně tak. A jaké jsou pravidla takového chemického postřiku? Tak, v podstatě... Jedno z těch pravidel platí, a to ne, není jenom umeruněk, meruněk, to platí třeba i pro slivoně a hlavně pro višně taky, e, při, dokvé, při rozkvétání a při dokvétání. To znamená, když se otevře nějakých 20-30 květních poupat, nebo už ta poupata mají to, takovéto růžové líčko, už se jakoby růžový, a je zřejmé, že třeba příští den už se to poupě otevře, tak v tuhle dobu aplikovat postřik číslo jedna. Já bych se nebal ten postřík třeba za dva dny zopakovat v návaznosti na průběh počasí. Uhum. A pak je velice důležité při dokvétání. To znamená, kdy už ten vítr v podstatě sfoukává z korun těch stromů ty okvětní plátky, oni nám krásně sněží pod ty stromy a na stromě už třeba nic ani není. Tak v téhle fázi je dobré přistoupit na druhý nebo dokonce třetí postřik a ideálně vždycky jiným typem přípravků. Mm. Těch přípravků je celá řada, asi nemá smysl je vyjmenovávat. Když budu chtít, tak za prvé internet pomůže, co je v současné době na trhu a co už není povoleno, protože se ta skladba té chemie mění neustále, a nebo nám samozřejmě poradí i někde v té zahrádkářské prodejně. Takže volba přípravku vystřídat dva až tři, a dva až tři termíny. Vždycky zásadně stříkat v denní dobu, kdy už se uklidnil vítr. Jestliže je větrné počasí, tak je problém. protože až dneska to i, by to nešlo. Dneska by to nešlo, ale je třeba možné, <laughs> že už na večer se soumrakem se ten vítr utiší, přestane foukat. Takže člověk na to často má velice krátkou dobu, než se mu setmí, aby vletěl do té zahrady, ty stromy postříkal. Ale je to důležité i proto, že když už zasvítilo přes den sluníčko, tak přestane lét, létat hmyz my v podstatě tím postříkem neeliminujeme včely a všechny ty důležité hmyzáky, které v té zahradě taky potřebujeme. Takže i z toho důvodu je to dobré. Samozřejmě jiný je problém, když třeba celý den prší. Což vždycky svědčí té monilínii, té houbě, která které, které se to strašně líbí, když prší, když se ovlhčují ty staré plody, nebo i ty e, přezimující fáze na těch větvích. Když jsou ovlhčené, tak většinou hned do druhého dne při nějaké vyšší teplotě, třeba kolem už 10-12 stupňů, ta houba začne rašit, začne vytvářet ty konidiofory a už se to šíří. Takže máme roky, Kdy to stihneme úplně nádherně, prostě mám tři fantastické večery během 14 dnů, kdy ty meroniky postříkám a vím, že to bude pohoda. Ale pak je počasí, kdy meroniky kvetou a do toho každý den prší. Nedej bože, aby každý den mrzlo. Nedej bože, aby fučel vítr. To se vždycky strašně složitě ta zahrada potom ošetří. Nebo i jeden strom. Je to velice komplikované. A často se stane, že i když tam ty tři postříky na ten strom dám, tak pak po týdnu, po 14 dnech začínám zjišťovat přesně ty příznaky toho moniliového úžehu, ty popálené konce větví. A tam to jde strašně rychle. Tam... Takže, pardon, když si to teda zopakuju, takže... První postřik proběhne, když to začíná. Při rozkvětu. Ano, když začíná kvést. Pak cca Tři týdny potom? 14 ne, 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 to je třeba otázka čtyř dnů, než mě ty stromy začnou odkvétat. Když máš meruňky třeba ve třech odrůdách, mm -hmm. tak se většinou stane, že každá kvete v jiném termínu. No tak nikdy nebudeš stříkat jenom tu jednu, postříkáš všechny tři najednou, mm -hmm. ať kvetou nebo nekvetou. Jo. Prostě tak to je. Takže s tím bych si hlavy nelá, hlavu mm -hmm. nelámal. A ten třetí? E, to je takové to dokvétání, nebo jo. už vlastně odkvetlé stromy. Ono už se to může zdát zbytečné, ale tahle fáze je strašně riziková. Z jednoho důvodu, ta monílie, ty spory, které vypustí do ovzduší a které sebou nese vítr, tak oni společně s mlhou, s deštěm, s vodními kapkami dosedají na květní blizny. I když ty květy už dávno nemají okvětní lístky, tak pořád mají aktivní bliznu. A ta spora tam proroste, ona skutečně usedne na tu bliznu a vyraší klíček podobně jako pilové zrnko. Prorůstá bliznou do semeníku vlastně tak i ta houba takovýmhle způsobem prorůstá do stromu. A ona nejenom, že proroste ten budoucí semeník, ona proroste i květní stopku a proroste až do vodivých svazků toho stromu. A tam teprve začíná to největší rodeo, protože tam ona se chytne toho, Vodovodu, dalo by se říct toho produktovodu, protože ten strom vlastně v těch cevních svazcích to je to jsou produkty, které proudí nahoru a dolů, že jo? voda tam, produkty symbiozy a, a fotosyntézy. No. Naopak, a toho se ta houba chytne. Takže třeba během jednoho dne vidíme, jak ta větvička o 20 cm se ta fáze mm -hmm. toho spálení posunula, a když ten zásah, v podstatě tady už nepomůže žádný postřik. To je důležité vědět. Tady musí přijít na řadu nůžky. Uh -huh. Já to pravozuju tak, že jakmile mě meruniky dokvetou, tak každý den na večer procházím svoji zahradu s nůžkami, já říkám s nůžkami na zadku, všímám si stromu a jakmile vidím spálenou větvičku, tak ještě 10, ideálně až 15 cm dolů nechávám nepoškozené, nespálené pletivo a tam střihnu. Protože už druhý den, ta poškozená část může být daleko větší. Ta houba se šíří těmi cemními svazky opravdu raketovou rychlostí, takže ona během i několika dní dokáže doslova sežrat polovinu koruny. A tomu my pak říkáme mrtvice, to je ta známá mrtvice meruněk, Začíná to moniliovým úžehem, oni se do toho potom přidávají další faktory a nakonec ten strom často skolabuje celý. I přes všechny tyhle opatření mě se Petro stane téměř každý rok, že o jeden strom ve svojí zahradě přijdu. Mám jich hodně, ale je to zase otázka náchylnosti jednotlivých odrůd. A tam je přesně vidět, jak je meruňka citlivá. A když je to meruňka roubovaná třeba na švestku, tak ona se najednou na té švestce zastaví. A tam už ta houba dál nepokračuje. Ale zbyde mi jenom švestka v zemi bez nějaké meruňkové nadstavby. Zahradnická kuchařka. Dobré rady, nejen do zahrady. Takže jarní postřik na květ, ano, ale nikdy to není stoprocentní. Nemusí se to podařit v závislosti vlastně na průběhu počasí, takže vždycky v tom nadcházejícím období chodit za hradou a mít oči na stopkách, ale to neplatí jenom těch 10-14 dní po odkvětu těch meruněk. To v podstatě platí až do doby zrání, téměř do zrávání meruněk, protože ještě v polovině června, kdy už meruňky jsou veliké jako vlašský ořech, tak se může stát, že najednou mi tam jedna větvička znova chytne ten efekt toho úžehu, Prostě tam ta houba někde zůstala, schovala se tam, zašila se tam a tu větvičku sejme v okamžiku, kdy už to člověk skoro nečeká, kdy už si říká, teď už mám vyhráno a ono najednou bum a odřezávám z toho stromu celé větve s velikými téměř už skoro dozrávajícími plody. Ale abych ten strom zachránil, tak radši ty větve obětuju. Protože když je tam ponechám, tak si můžu být jistý, že za tři dny ten strom opět celý v podstatě odumře. Dobrým hlediskem je, když už tu větvičku odříznu nebo odstřihnu, tak si udělá takový krátký nůžkami podélný řez do dřeva a tam najednou je vidět, jak ty cévní svazky po obvodu, to líko toho dřeva je zhnědlé. Není zčernalé, ale je rezavě hnědé. Takže toho je dobré si všímat, kam až to v tom stromu dojde. No a pak je třetí fáze a ta může probíhat ještě v době dozrávání ovoce, kdy prostě ta houba skrytě těmi cévními svazky prostoupí hluboko do starého dřeva. A najednou se někde objeví klejotok. Taková ta kapka smůly takového toho lepkavého výtoku. A to je obrana toho stromu proti různým, Druhům napadení a mimo jiné i proti monilioze. To znamená, když spatřím na relativně na pohled zdravé větvy meruňkového stromu kapku, trošku větší, třeba o průměru, o průměru malíčku, tak vždycky vezmu nůžky a špičkou těch nůžek tu kapku odrejpnu až do vnitřní struktury těch pletiv, abych se podíval, jestli je tam zdravé, bílo-zelené, já teď řeknu dřevo, ono to tak není, ale to pletivo musí být bílé až zelinkavé. V okamžiku, kdy je rezavě červené, tak je to problém a pak musím vzít nůž, jakýkoliv nůž, zahradnický nebo i obyčejný kuchyňský a začnu sledovat po té větvi, vyřezávat takové pruhy kůry, kam až ten rezavě hnědý pruh toho líka zasahuje. A tam teprve je zřejmé, jak je ta houba agresivní. Ona skutečně takhle skrytě dokáže ten strom sežrat na stojato to. A my, když to odhalíme právě díky té kapce toho klejotoku, tak možná můžeme taky zjistit, že už není co zachraňovat. Tak to je teda mazec taková choroba. A týká se to jenom meruněk? Nebo a, je to vyšný, i... a vyšný jsme říkali. A hodně k tomu přistupují v posledních letech třeba okrasné sakury. Protože. To jsou okrasné třešně vyšně a tam ten rozdíl, co je vyšence co třešence celkem stírá, ale dost často se může stát, to vidíme třeba i u někoho v zahradě, že si opravdu lidi myslí, že jim to zase spálil mráz. A většinou tu vyšeň to vezme celou. Úplně šmahem spálená hnědá vyšeň. Často to je vidět třeba i v městských výsadbách, kde jsou stromořadí okrasných třešní a višní, že tam najednou z ničeho nic tři stromy vedle sebe se úplně vychybí jsou naprosto spálený. Někdy si ten strom s tím sám poradí, když je to nějaká botanická druhová záležitost, ale dost často se stane, že ten strom uhyne a vyšně na to ku podivu reagují. Možná ještě hůř než meruniky. Ale na druhou stranu, tam je aspoň vidět, že ta nákaza už proběhla, když to ty meruniky často dlouho maskují, maskují, maskujou a pak skapou. Tak to je teda moneliový úžeh. A existují ještě další takovýhle zákeřný nemoce nebo choroby? Petro těch je, že člověk si až říká, že meruňka se možná stává nepěstovatelným ovocem v našich podmínkách. Protože představ si, že už nějakých 10 dní, 14 dní vlastně po odkvětu meruněk se může přidat další choroba a to je dírkovitost. Říká se tomu dírkovitost, ona je to vlastně hnědá skvrnitost, nebo taky suchá skvrnitost. A často ji odhalíme až třeba v průběhu června, kdy najednou projdeme tou zahradou a zjistíme, že v listech meruněk jsou takové prázdné díry, jako prostřílené brokovnicí. Ale ten původ je takový, že tam vlastně ta houba napadla ohraničenou část a ta část uschla a vypadla z toho listu. Takže tady nastupuje v podstatě podobná ochrana, jako je v případě toho moneliového úžehu, jenom je o, dejme tomu, dva týdny až čtyři týdny opožděná, ale musím si zase dát pozor, jestli je to skutečně tahle ta choroba. Nesnadno se to v tom člověk najednou orientuje, takže vždycky je dobré sledovat své stromy, a když si nejsem jistý, tak skutečně zapříst někde, zkusit najít nějakou diskuzi na internetu, na nějakém webu poradním a zkusit si přečíst, jaké tam má kdo zkušenosti a co s tím ten člověk udělal. Ty rady bývají často směroplatné, směrodatné. <laughs> a e, přistupuje k tomu ještě jedna choroba, která u mě se objevila, vlastně je to dva až tři roky dozadu, a to je strupovitost peckovin. Vůbec by mě to nenapadlo. A najednou, až v době sklizně, začínám zjišťovat, že má meruňky poseté takovými drobnými flíčky. Ty meruňky se začnou trošku svraštět, svraskávat, cvrkávat. Nedozrajou úplně ideálně, jsou takové tvrdší, nic moc, poznamená to jejich kvalitu. Tak to je zase strupovitost. A ta zase má jinou jiný vývojový cyklus. Takže Petro Meruniky, to je na vysokou školu. <laughs> strupovitost je hlavně teda u jádrovin. Strupovitost Jestli je hlavně je to u jádrovin, tak? přesně tak, jabloně hrušně, ale bohužel i ty peckoviny mají svoji strupovitost a není to úplně optimistické, když se všechny tyhle choroby najednou objeví v jedné zahradě. <laughs> To už teda vypadá, že co se týče meruněk, jak jsi to sám řekl, bez chemického postřiku se takřka nedají pěstovat. Opravdu, jako myslím si, že biomeruniky u nás vypěstované bez chemie, že je to nemožná záležitost. Ono totiž u těch meruněk platí ještě jedno takové praxi vypozorované pravidlo. A to, to říkali třeba už zase naši dědové, když máš letitou prastarou meroňku ve své zahradě, tak si toho považuj, protože ten strom už je zvyklý na všechny možné pohromy, které se k němu můžou dostat. Když to, když si zasadíš deset nových mladých stromků, tak i při té péči, jak jsme ji teďka zmínili, tak jenom pár jich přežije první čtyři roky. A já prostě tvrdím, že když Meruňka přežije první čtyři roky a dostanou ji do takové té růstové fáze dynamické, kdy opravdu přirůstají mi tam veliké výhony, jo, ta Meruňka dává slušný výnos, ale pořád ta koruna roste, kine, ten strom se mi líbí, tak je to výborná věc, ale dožít se toho nebo dočkat se takhle dynamického stromu u Meruňky je často velice složité. A poslední dotaz. Jaký na tohle všechno máš recept? Všímat si, všímat si, všímat si a být připravený i na to nejhorší. Jako sám jsem zažil stav, kdy prostě jdu zahradou a najednou zjišťuju, že mám tři stromy za sebou na vykopání. Tak to se člověku chce sednout a skoro brečet, že vlastně několik let práce je najednou během několika dní přišlo v a moc s tím nejde udělat. Vždycky jsme závislí na počasí a na tom průběhu vlastně těch podmínek. Takže se vždycky modlím, aby to jaro bylo radši sušší, slunečné, v době, kdy meruníky kvetou, aby tolik nepršelo, aby tolik nemrzlo. A to jsou všechno zbožní přání. Ona ta příroda si vždycky jede nějak po svým. Takže každý den vyrážím vokukovat svoje meruníky a prohlížím, sleduju, co se tam kde děje, co je kde špatně, co kde vadne, usychá, žloutne, kde se objevují kapky klejotoku. A nebojím se do toho říznout. Nechlácholice se tím, že tam je klapka, kapka klejotoku a že ten strom si s tím poradí. Neporadí si s tím ta meronika. Je potřeba vzít kudlu a řezat. Jirko, já ti přeju co nejméně těchto chorob a škůdců a příště se těším zase na slyšenou. Petro, ahoj. Zahradnická kuchařka. Dobré rady nejen do zahrady.